Thank you.
Violončelový koncert SDOB Dmitrije Šostakoviče, který patří spolu s koncerty Haydnovými, koncertem Dvořákovým a Elgarovým v základním dílu svého žánru, zahrál Alban Gerhard z Německa, doprovázeli ho rozhlasový symfonikové z Prahy, dirigoval Alexander Liebreich. A děje se tak v rámci koncertu, který je ozvěnou česko-německého kulturního jara 2017. Zvláštní pozornost publika a také solisty a pana dirigenta si vysloužila i hornistka Jana Švadlenková, bodejť těch hornových soli v tomto koncertu víc než dost a ujela se jich se ctí. Premiéra koncertu se konala v Šostakovičově rodném městě, tehdejším Leningradě, a byla neobyčejně úspěšná, jak už jsme říkali před provedením, tak tím prvním solistou
a zároveň interpretem, pro něhož Dmitrij Šostakovič svůj koncert napsal, byl Mstislav Rostropovič. Veliké ovace sklízí německý violončelista Alban Gerhardt, který je dnešním hostem mimořádného koncertu Symfonického orchestru Českého rozhlasu. A už zmiňovaná hornistka Jana Švadlenková právě teď září ještě víc než je obvyklé, protože k ní skrze několikero rukou hráčů na smyčcové nástroje doputovala kytice určená pro solistu. Není bez zajímavosti, že pan solista po tomto výkonu ještě nemá dost a tím prosím neavizuji přídavek, protože nevím, jestli k němu dojde. Co ale vím, nebo co tedy máme napovězeno ze zákulisí orchestru, je skutečnost, že ve druhé části, kdy se můžete těšit na provedení 4. symfonie Johannesa Brahmse, si pan Gerhardt sedne mezi čelovou skupinu, mezi tyto hráče a tento koncert si s nimi pro radost zahraje. Ale teď se vrací na pódium a vypadá, že usedne k provedení nějakého přídavku. Tak se nechneme překvapit. As transition to the Brahms, no composer fits better than Bach, and to play Bach in this hall is just like taking a bath. Thank you.
Ze světu číslo 6D dur pro solové violončelo od Johanna Sebastiana Bacha jsme slyšeli jako poděkování publiku ve Dvořákově síni Rudolfina od solisty Albana Gerharta, který předtím vystoupil v prvním čelovém koncertu Dmitrije Šestakoviče. Jsme na mimořádném koncertu Symfonického orchestru Českého rozhlasu, který spadá pod rámec česko-německého kulturního jara. Ano, v tomto podzimním večeru je tedy ozvěnou zmíněného projektu, který akcentuje dlouhodobě se rozvíjející a velmi živé a čilé vztahy mezi českou a německou kulturou a českým a německým národem.